dobrý den, milí televizní diváci. Já vás vítám v pořadu Ezotní vína barandovské televize. Moje jméno je Kranky Jirka, jsem duchovní terapeutka, můžete určitě vzniky. No a dnešní den jsem si pro vás připravila posvátný kruh. Dnešní den uzavíráme příjem žen do lajčeného posvátného kruhu, protože dnešní den jsem tady naposledy a pak se uvidíme až před Vánoce. Takže, milé ženy, pokud jste celý týden koukali na náš pořád a váhali jste se přihlásit právě do toho,